Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa, teda vítejte u prvního videa ze hry War Thunder. Tak jo, jdeme do bitvy. Tak uvidíme, jestli to bude zajímavé, nebo to nebude zajímavé. Tak jo, máme tu, to vůbec je za tank. Takže večkem dopředu. Doleva, doprava, souvačka dozadu. Doměřuje se jak u Wortham, jak u Wortham. Ten zaměřovač se teda pekelně hýbe. Ale je to celkem to rychle sviští. Zelený, ten je spojenecký. Prakticky to mám teďka nastavené na grafiku stejně jako War of Tanks. Takže to můžeme brát, když se takhle porovnat. Zkusím projet baráky. Teraz tu do nás zkusím vystřelit. Aha, když se to otočí. Aha, s tímhle barákem asi neprojedu. Tak je, vidíte, pomalé. Protože to teďka vůbec nejede. Jo, protože ono to zpomaluje, když otáčím doleva doprava. Potřebuji víc zaměřit, mám malý zaměřovač, ještě blíž. No ještě dál, jak to... Aha, to už dál nejde, no, výborný. A to se tak plazí ten tank. Radši letadlo. Ale bunker. Já na tom kepu nikoho nevidím. Náš tady ten knihna. Že se musím přiblížit. Ty to jede pěkně. Ten podvol je ale pěkný. Hele, to je 28.
Jej, do kopce, rychlost 6 km hodině, no. A už kempíme v základnu. Kam teď? Tak jeď, ne? Pomalé to. Jo, tam je nepřítel. Pěkně, zasáhl jsem ho. Já jsem ho zničil. Já jsem zničil nepřítele, výborně. Ajaj, další. Výborně, jedním dal jsem. To si teda moc nezahrál, tak si vezmu letadlo do bitvy. Jo, vyzkouším to s letadlem. Takže, doleva, doprava. Jo, to je. Zrychlení je shiftem. Ctrl je zpomalení. Y je přiblížení. X to nic, C nic, V a V pohled. Jinakší. Začneme to a jdeme na druhý okruh. Tady nikdo není. Jo. Vzpomínám, že musím. A radši jedně v tanku, než tady lítám do takhle. Kde jsme to na pěry? Přetáčí.
tady dole jsou. Kde? To neletí. Jak někdo si teď paliva? Jak munice nešla? Co to je za kravina? Co ty tam můžu dělat? Já to kurňa. Letadle havaroval. Kde jsem teďka? Zajímavé. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa.